Takže v tuto chvíli máme 5 závodníků, kteří už mají finálovou účast jistou a 2 z nich jsou z České republiky. No a Česká republika právě má na trati další ženskou pohni. 4. muž mistrovství světa z loňské sezóny, určitě jeden z hlavních favoritů a na první mezičas se to také potvrzuje. O vteřinu a 42 setin nejrychlejší mezičas. Michal Koubeček z Tábora. Pekář, který v tuto chvíli bude najít do té střední části, držme mu palce. Teď přichází poměrně komplikovaná část, ale na té 13. Vidíte, jakou formu má Michal Kopeček. Pekář, který rozhodně nemusí nic jistit, protože to je borec, který to rozhodně umí. Na divoké vodě skvěle závodící Pekář, který už v loňské sezóně skvěle reprezentoval české barvy, jak už jsem o tom hovořil. 4. příčka těsně za medailemi. Na druhém mezičase ztrácí 43 setin a to je stále pohodlné finále. Na finále stačí čas o 5,5 vteřiny horší, takže Michal Kopeček tuhle chvíli si jede pro finálovou účast v letošním roce. Mistrovství světa v Liptovském Mikuláši. Michal Kopeček will be another boat in the final. 94, 95, 19, 4 position.